Rok 2010 je pro Čechy super volebním rokem. Vždyť mnozí u volebních uren musí stanout hned třikrát při volbách sněmovních, senátních i komunálních. Někomu je to ale přesto jedno. Už jsou volební lístky dávno v popelnici, jako vždycky. Někdo se rozhoduje zase na poslední chvíli. Plánu možná k volbám mít, uvidím, jaká bude situace. Rozhoduje se přitom nejen o tom, kdo bude řídit zemi a města, ale také o tom, kdo bude volit prezidenta. Volit mohou celé kandidátky, anebo zaškrtnout jednotlivým kandidátům tzv. Preferenční hlasy, které mohou do parlamentu katapultovat i níže postavená jména. Naopak se zatím v Česku neuchytil systém tzv. Negativních hlasů. Každý volič by mohl označit kandidáty, s kterými není spokojen, negativním hlasem a ty kandidáti by potom podle počtu negativních hlasů byli seřazeni níž, než jsou zařazeni dneska. Tento návrh ale zatím podporu nezískal možná i proto, že by někteří mezi lidmi nepopulární politici mohli ztratit stranickými piklemi těžce získaná dobrá volitelná místa. Ty kandidátky mnohdy jsou sestavovány ve stranických sekretariátech, proti těm lídrům jsou připomínky a dneska to není možno nějakým způsobem řešit. Maximálně je možný nevolit celou kandidátku, což mnoho lidí udělá, ale třeba to dělá kvůli jednomu člověku, který na té kandidátce je. Systém negativních hlasů by přitom měl asi podporu i mezi stávajícími nebo budoucími voliči. Já teda k volbám ještě nepůjdu, ale bylo by dobré tam někoho vyškrtnout. Líbilo by se mně, kdyby byla ta možnost škrtat v kandidátce. Na rozložení sil si bude muset počkat. Pokud ale někdo chce na politiky žehrat, měl by rovněž o jejich politické kariéře sám rozhodovat, i když právo nevolit je také demokratické právo.